Já jsem o tom nechtěl mluvit, protože mě připadalo, že lidi to nebudou brát jako že vážně, že jsem jako overreactnul nebo si to vzal nějak moc, ale já to pořád beru jako nějakou jako zradu, která vůči mě byla, jo. A v té době, já jsem začal streamovat v únoru, v té době jsem byl doma pušovaný Petrem a to bych chtěl jako zdůraznit, že Petr mě do toho jako podporoval mě v tom, jo. Teď ne jako, že abych si tím obhájil něco, ale že opravdu bez něj já bych nestreamoval a bez něj bych tady nebyl. Mm-hmm. Ale já jsem v tu dobu, co jsem začal streamovat, nebo takhle, v době, co jsem odešel ze školy, tak jsem odcházel s tím, že tady mám nějakou jistotu, že tady dělám pro Petra, s tím, že mě bylo naslibovaný hory doly, co ještě bude. Mm-hmm. Ale bral jsem to tak jako nějakou, nechci říct životní jistotu, já jsem pořád byl velmi jako střízlivý ohledně toho, proto jsem si dělal ten Instagram a tak. Mm-hmm. Ale bral jsem to, že tím, že odejdu ze školy, mám co dělat. Jo? A s tou samou myšlenkou jsem i odešel z té školy, že nemusím stresovat, rodiče o tom vědějí, říkají, hele, dokud máš nějaký peníze v pohodě, ale řekli mi, že v moment, co dojdu ze školy, tak za mě nebudou platit. A já jsem tady s tou myšlenkou z té školy odešel, pracoval jsem pro něj normálně ještě těch několik měsíců, to bylo v září, v říjnu, a v únoru jsem poprvé streamoval. Já jsem zapnul první stream, jsem si vymyslel, že budu hrát Jump Kinga, dokud ho nedohraju, já jsem ho nikdy nehrál, s tím, že pokud bych ho náhodou dohrál rychlejc, tak že to bude 24-hodinový stream prostě. S tím, že já jsem předtím, to bylo taky, jako jsem se snažil přemýšlet dopředu, já jsem věděl, že na Twitchi nemáš sub button, dokud nemáš affiliate. Takže já jsem zapínal první stream. To je dost smart, ale. No to já jsem pořád musel jako... Kámo, akoby next gen creator trošku, jakoby. A zapnul jsem ten první stream s tím, že prostě, hele, uvidím, jak to dopadne. Na tom streamu bylo v píku asi 800 lidí na první stream, což já jsem si říkal, to je super, jako, to bylo crazy. A já jsem, jako streamoval jsem potom ještě asi dvakrát, já jsem si říkal, ty vole, co já tady jako budu dělat, abych se jako nějak já jsem si říkal, hele, koukám, všichni lidi streamují, co ten Vojta streamoval večer, Melichar streamoval večer, Herden streamoval večer, všichni takhle streamovali večer a já říkám, je covid, děcka ráno jsou doma, budu streamovat od rána v době, kdy začíná výuka, aby oni při výuce mohli koukat na stream. A streamoval jsem od rána a Petr začínal v 1 ve 12 hodin, takže já jsem streamoval od 8 do přesně 12, kdy Petr končil, aby mi to neskazilo statistiky. A takhle jsem to naschvál dělal, víš, abych se za prvý nekryl s ním a za druhý mě to nekazilo staty. A třeba 3 týdny na to, v polovině března, nebo možná na konci března to až bylo, tak mně bylo řečený, že neplním dostatečně, že se nesoustředím dostatečně na to, co u něj mám dělat. A u Petra v té době v prosinci 2020 začínala holčina, kterou jsem tam doporučil já a mně připadala jako hrozně schopná, úplně z ničeho nic. Já jsem si říkal, hele, tady tu bych doporučil u Petra, říkám, to je milá, je schopná, tu tam jako doporučím. Takže jsem jí doporučil, on jí Petr nabral do toho mod týmu na konci jako prosince a právě v tom březnu, když se řešilo tady to, že dostatečně neplním svoje povinnosti, tak mi bylo řečený, že hele, možná byste si to měli třeba přerozdělit mezi sebou, jestli za ní ručíš. Možná byste to měli udělat tak, že si prostě vezmeš jenom část tady z těch povinností, abys zároveň stíhal všechno zodpovědně a dělal to jako na 100% a ne všechny ty. Tak bylo nám řečený, že do zítra si spolu zavolejte, řekněte si, jaký věci byste kdo chtěl dělat, domluvte se, aby vám to oběma vyhovovalo a druhý den nám to odprezentujete a uděláme to takhle. Druhý den jsme se připojili na ten Discord a nám říkali, jako, tak co jste si teda, jak jste se domluvil, že já říkám, no, tak já to klidně odprezentuju, že jo, tak jsem řekl, hele, my jsme se dohodli, že já budu dělat tadyto a ona bude dělat tadyto a domluvili jsme se takhle spolu a on říká, OK, a ona se jmenovala Chris, že jo, on říká, Chris, co ty na to? A ona najednou řekla, no, mně to úplně nedává smysl takhle, že jo, a já jsem si říkal, jako nedává smysl. A říká, no, jako vzhledem k tomu, že streamuje a teďka toho má jako dost, tak já bych si klidně převzal jako všechno. A já jsem tam jako seděl, já tě vyšachovala. Typy. A já jsem tam seděl na tom Discordu. Zrada. A já říkám, kámo, co to jako mělo být. A já jsem to bral fakt jako osobní prostě zradu. Backstep jak blázen, ježišmarja. A já jsem to bral fakt jako osobní zradu. A v té době já jsem už měl za 3 měsíce mi končil studentský statut a už jsem měl platit pojištění. Říkám, že já potřebuji jako peníze, já nemůžu jako tady to. Ty vole. Takže jsem si říkal, tyhle, tohle jako je fakt to, takže jsem si říkal, OK, musím prostě jako fokusovat ten stream a tak.
A s ní jsem nemluvil vůbec. Já jsem opravdu byl jako nasranej, byl jsem uražený, říkám, tady to jako, to fakt ne. A já jsem na konci roku 2021 kompletně skončil u Petra, jo? Byl jsem odebraný ze skupiny, prostě z toho group chatu, prostě odešli jsme za dobrý, jako v dobrý to bylo. Jo? Já jsem říkal, hele, prostě tady mě holčina se mnou tady totálně vyjebala, já říkám, to se prostě stává, já neměl jsem tam žádnou jako zlou krev. No a potom, já tuším, že já doufám, že ty neříkám špatně jako chronologicky ty údaje, ale myslím, že půl roku na to, tak ona končila u Petra. A Čau Honzo, nemůžem ti pomoct. Ne, ona mi napsala, jako my jsme se bavili kvůli něčemu, já už nevím, a já jsem byl velmi jako odtažitý, jako cold. A jako neměl jsem moc zájem se bavit. Ona říká, hele, jako jsou nějaké věci, co bychom asi měli jako probrat, jo? A já říkám, tak to mě jako zajímá, no. A ona říká, hele, já jsem, sorry za to, jak to dopadlo, já jsem nemohla jinak. A já říkám, jak jako nemohla jinak. No a já jsem si říkal, jako jak nemohla, doslova stačilo prostě, abychom to rozdělili a to je celý. A on mi poslal mé screenshoty, má jako důkazy toho, že... Nepovedal jej Peter, že ona má toto zajebať. Peter ne, ale prostě mi řekla, ona v té době, když začal u toho Petra, tak ona dělala servírku, dělala v gastru a zavřeli se všechny restaurace, ona neměla práci, že ona neměla žádný peníze. Takže u Petra tady to byla jako spása pro ní. A my jsme si zavolali, tehdy jsme si zavolali, domluvili jsme se a potom, co jsme dovolali, tak jí napsal, lidi vědí, kdo, já to nebudu jmenovat jménem, ale prostě velmi blízký člověk u Petra. Aha. Velmi blízký, jo. Kurva, já tam jsem věděl, kdo to je, chápeš? Že normálně oni ho tam zmiňovali hodněkrát, jsem nechci zmiňovat přímo. Dobré, ok, v pořádku. Jo, a prostě ten jí napsal, jako už jste se domluvil, ona mu jako odepsala, jo, domluvil, on řekl, hele, zítra ho pojebeš a řekneš tam tady to. Co ti jebe? Jinak se postarám o to, abys u Petra dál nedělala. Tak to je jaký extrém. Jo, a já jsem tady to úplně viděl a já říkám, to si děláš, že mě prdel, jo. Kvůli čemu ale? Důvod byl, že prej mě on a ještě někdo, že mě jako nemají rádi, že mě vyhovuje, jako že u Petra jsem. Já říkám, já nevěřím tomu, že ten Petr o tom nevěděl. Já prostě, já říkám, hele, je možný, že s tím opravdu Petr nemá nic společného a já to chci zdůraznit, že opravdu třeba o tom nevěděl. Jo? Já jsem neviděl žádnou konverzaci s Petrem, nevím, co tam probíhalo a nechci, aby to bylo na něj. Ale k Petrovi se tady to potom dostalo a on mi napsal, jo, že jako hele, musíme si zavolat. A on mi říkal, hele, on mi říkal, jako jak to probíhalo tady s tou Chris a tak, že jo. A já jsem to tam vysvětloval, říkal jsem mu, hele, tady to se ke mně dostalo, nějaký konverzace, blablabla. Bylo to, takhle mu to bylo jako podaný, že prostě musí se takhle ke mně zachovat, jinak jako, že končí. To je fakt extrém. A on říkal, že jako o tom vůbec nevěděl a že jako sorry. A že to probere s tím člověkem a že mi dá vědět. A já říkám, OK, beru. A už mi nikdy vědět nedal.